A takhle, takhle to tady běží už 22 let. Všebarevné domluvy vedou jenom k devastaci této země. Je mě vás líto všech, vážení. Je mě vás líto jako lidí, kteří naprosto selhali. Dobrý den, pane Drábku. Já vás zdravím, pane Drábku, dobrý den. Dneska si vás zase natočit televize, aby ukázali, jak to v našem státě myslíte dobře. Že ty lidi, kteří byli na vesnicích, musí jezdit na poštu 10-15 km, protože jste to vymyslel, aby náhodou nepracovali na černo. Já vám něco řeknu. Vy neumíte vůbec nic. Jste lidi, kteří snad od narození sedí na židli a jediný, co umějí, je přehrabovat se v papírech, ale z praxe nemáte absolutně nic. Jste lidi, kterým je hostejný, že tato země umírá a myslíte si, že když se přijdete v pěkných bourákách, v drahý kravatě a máte uplacený média, že nás zlomíte. Věřte tomu, že nás nezlomíte. Řekněte jim pravdu o tom, že sloužíte finančně ekonomický mafii, která ovládá celou planetu. Že jste jenom loutky, který musí dělat to, co zde chtějí Rockefellerové, Rothschildové a další. Že potřebujete, aby ekonomičtí otroci neměli čas mluvit do politiky, neměli čas přijet do Prahy, jenom proto, že musí uživit svoje děti. Jen jim řekněte, pane Drábku, jak to s touto zemí myslíte dobře? Za 22 let jste zničili pracovní prostředí v této zemi. Nejste schopni nastavit fungující stát, kterém by zákony znamenaly spravedlnost pro obyčejné lidi. Dali jste moc gaunerům a podvodníkům a to tvořili zákony, pomáhají v této zemi, tvoří zákony, které tu se zemi vyvěnacují. Tak v tomto jezdí naši odboráři. Takovýchto vozech. Vymysí a zastavení, rozkrádání od vás a sebe do země. My to bez vás prvnou pane Drábku, věřte tomu. Že my nepotřebujeme politické ministry, potřebujeme odborníky a lidi, které jsou morální, lidi, kteří znají a vědí, co se děje v společnosti, kteří nevyrůstali na základě paragrafů, ale byli to lidé, kteří žili v tom, co tady lidé jako vytváří. Odborníků, kteří mají tykoliv v Plzně, máme dost. Máme jich spoustu i na soudech, máme jich spoustu mezi právníky. Vytvořili jste prostředí a zničili jste vedení do svým průmysl i svojí věcí v této zemi. A teď se snažíte obyčejné lidi zvídačit pomocí řekůvodů a nesmyslný sociální opatření a reform. Ty vaše reformy, to nejsou reformy. To jsou reformy této společnosti a další deprivace obyčejných lidí. Je mě vás líto, pane Drábku. Měl byste podat demisi, stejně jako další členové této vlády. Protože jenom pokračujete v tom, co se běží 22 let. Nepotřebujeme tady vaše pracovní úřady, ani z toho, aby se lidé hlásili na poštách. Běžte se podívat, kdo tady pracuje na stavbách. Běžte se podívat na toho pravda a uvědět. To, že tady lžete do médií, to, že si tady utužujete svoje ego v tom, že se v tomto bordílku, který jste vytvořili, jo, přehrabujete jako slepice na dvou jiného čeho islamu. Nepotřebujete politické strany. Nepotřebujete stranu Galerio Lázu. Nepotřebujeme lidi, díky kterým tady lidi je jiné, kdo zvolá do ní denně, aby užili své rodiny.
Tak v takovýchto vozech jezdí naši odboráři a pak jim něco věřte, lidi. Unglaublich, neuvěřitelné. Strkaj pořád hlavu do písku, pořád a pořád. A televize Prima tady je, protože přijeli odborářští bosové, přijeli vládní činitelé, ale my posílili jsme tady vozový park, aby jsme byli výraznější, a ta televize nás pořád nevidí a nevidí a nevidí. No, ale já zkusím s tím Dimitrijem, já to najdu, nehledej to. No, my zajdeme tady do toho, to nehledej to, my zajdeme tady do kavárny a najdeme. Oni tady mají dneska klipaři, víš, tady stojí vedle nás televize Prima a oni nějaký natáčí, ale... Česká televize tamhle. Česká televize, ale chodí tady ani... Jo? Ministr dopravy, pan Dobeš, pěkně odjíždí v klidu. Audině za naše, tak určitě nějaká zakázka správná je připravená na ŘSD a tak podobně, takže určitě se tam domluvili na něčem pořádném. Jo, lidi, tady vidíte Prima, tamhle Nova a nic a pořád nic. Ale nečiní pro dobro národa. Já věřím, že odbory dostanou dostatek odvahy, aby byly silnými odbory, jako jsou na západě. Aby zde nedělali jenom loutky politikům a politickým stranám. Politické strany se staly jenom mafiánskými spolky lhářů a podvodníků, kteří organizují skrze svoje struktury rozkrádání této země. Takže já věřím tomu, že jednou jednání v tomto domě bude vést do prosperity strojírenství, průmyslu a zemědělství. Protože to, co v této zemi pácháte, je doslova finanční a ekonomická genocida celého národa. A já osobně s tím mám zkušenost. Takže demisi vlády a prezidenta, demisi a ukončeme rozkrádání a devastaci této země. Jsme obyčejní lidé, kterým už došla trpělivost tím, jak zacházíte s naší zemí, jak ji spravujete a co děláte s obyčejnými lidmi. Pro mě jste lidé nezodpovědní, bez srdce a bez duše. Já věřím, že odbory se stanou těmi, kdo přináší této zemi zákony, které fungují. Že odbory nebudou oponovat politickým stranám a nebudou jim leštit poty, ale budou mít plnou zodpovědnost. Ale budou mít plnou zodpovědnost za to, co se v této zemi děje. Protože dokud odbory budou pouze těmi, kdo se snaží měnit zákony, kterými zde politické strany páchají zlodějiny, tak do té doby se bude v této zemi žít špatně. A proto vybízím odborářské bose, i když se mi tento název nelíbí, a vybízím lidi v odbore, aby přestali jednat s politickými stranami, protože to nejsou partneři. Víte, kdo je v politických stranách? Vidíte neskutečné kauzy, rozkrádání miliard, posvěcené strukturou mafiánských krakatic, politických stran, jejich kmotrů a dalších. Demisi vlády a prezidenta. Chceme spravedlivé volby. Chceme volební systém, který do sedla naší země vyzvedne morální a zodpovědné lidi.
Nechceme politický systém, který produkuje podvodníky, lháře a mafiány. Nechceme politický systém, kde jsou lidé nezodpovědní za své činy a jsou placeni obrovskými penězi. Pokud odbory zastupují obyčejné lidi, pak je žádáme, aby okamžitě začali jednat. Protože obyčejní lidé umírají na ulicích. Toto není hra s čísly, toto není hra se zákony, toto je doslova hra o život s tímto národem. Uvědomte si to každý z vás, vážení. A nejvíce si to musí uvědomovat ti, kteří mají ve svých rukou moc. Není čas se domlouvat s těmi, kdo tento národ chtějí rozkrást a zadlužit. Podívejte se, jak to vypadá v Řecku. V Řecku rozprodávají jejich majetky. A víte proč? Protože politické strany umožnily zadlužení zemí. Zničili ekonomiku, pracovní prostředí. Zničili to, na čem tyto země byly založeny. Protože politické strany jsou mafiánské složky lhářů a podvodníků a slouží mafii k tomu, aby byla tato země rozkrádána. Jednou v tomto domě budou sedět lidi moudří. A já věřím, že odboráři pochopí, že se nemusí bavit politickými stranami, protože mají sílu 500 tisíc lidí, které okamžitě můžou připravit a zaujmou svoji občanskou pozici. Nechceme, aby se politické strany staly politickou stranou, aby se odbory staly politickou stranou. Chceme, aby odborářští bosové vedli své lidi k tomu, aby bylo zamezeno rozkrádání této země. Tady už nejde o to, zda jste odborář nebo ne. Tady jde o to, zda jste občan této země. A pokud jste vysocí odborářští představitelé, pak máte na svých bedrech povinnost v této zemi nastavit pravidla, která tuto zemi zachrání, ne která ji budou likvidovat. Na čem jste se dneska domluvili s politickými stranami? Tato schůzka stála tento národ možná miliony korun. A jediný, co z ní bude, je pár titulků v televizi. Více se nejde v této zemi páchat to, co se děje. Uvědomte si, že na ulicích umírají lidé. A vy o tom můžete rozhodnout. Tak už přestaňte být hostejní k tomu, co se v naší zemi děje. Uvědomte si, že to, co se děje v naší zemi, ne... Dobrý, díky. Než byste sem přišli promluvit, které byste se museli stydět. Mezi chudý lidi. Mezi normální lidi, kteří díky těm vašim zákonům padají na hubu. Ale važte slova, vážení, protože brzo budeme mít média a potom končíte všichni. Tak. A teď vám dám písničku o tom, jaký zde je politický systém. Jsou tady, stejně tak jako kdysi, kupředu zády, samet a kompromisy, a plán se daří, snadnou si kořist dělí, na místo tváří, koukáš jim do prdelí. Tak a tamhle vidíte borce, tuším, že od České televize, nebo od Primy, a neřeší, stále nás neřeší. Nejsme podstatní a důležití. Ne, na co? Ale nemluvte do záznamu.
jako udělají z nás debily. Jakmile budete mluvit na záznam, nebo tady začnou lítat nějaký emoce, tak jako tak to posedem. Kamera má nový, nic nebudeme mluvit, protože on není redaktor. Přesně tak. Kameramán skončil bakaláře pro kamery, jo? Takže on jenom natáčí. Oni nás tý natočit jako bandu neandertálců tady. Použijou-li to v médiích, může soudit média, že neoprávněně, a. Jo? Použijí něco téma, co jiné národ. Ale to nechat. A to o nás budou vědět. Vědět budou říkat tak, vlády, tak Česká televize to je, ale pořád dělá... Pořád dělá, že nás nevidí. Nevidí, pořád tamhle další drak. Zase nic. Mám obyčejnou kameru tady za pár korun a vidím tady úplně všechno, ale oni ne, pořád to nevidějí. Asi mají na Primě málo z reklamy, tak by měli zdražit, ono v konečném důsledku se to stejně všechno platíme my, tak... Česká televize asi bude muset zvednout poplatky, protože zaměstnává asi kameramana se zavřenýma očima, tak budou muset najmout někoho, kdo bude mít otevřený. Tak hele... Přijel nějaký kofr do mě, van dobek. No už tam na něj jedou. Ale že já tady chcípám hlady a spousta jiných tady v té republice. Nezájem, těžkej nezájem. Celoplošná média. Přijel pan Dobeš, který končí. Sesypali se na něj jak mosy. A že jsme tady už pátý den na druhé straně. Nezájem. Naprostej totální nezájem. Jo, tady to máte live. Přímý přenos, jak fungují naše média. Soukromí televize platíme prostřednictvím reklam. Který v konečném důsledku všechny platíme ve všech výrobcích, to všechno celý financujeme my. A veřejnoprávní televize, ta ty prachy od nás bere na férovku prostřednictvím poplatku. A vidíte, zavřený oči, pořád zavřený oči. Nic jiného než zavřený oči. No tady vidíte, na druhé straně nic, stále se nic neděje. Asi mě tady nechají fakt cítnout hlady, jo. Tak takhle fungujou kameramani našich celorepublikových médií, když odejde někdo z těch, co je financují. Všechny kamery na zemi, všichni chytrý, telefonujou a jsou nervózní. Nevědí, co mají dělat. Podívejte se na to. Tak tohle to je elita našeho národa, lidi zlatí. To je neuvěřitelný. Kam jsme to pro Boha dopracovali. Lidi, otevřete oči. Tohle toho se musíme zbavit, tady toho marastu. Jinak tuhletu zemi nikdy neuzdravíme. A když neuzdravíme tuhletu zemi, tak budeme všichni nemocní. Uvědomte si to prostě. Jsem tady pátý den a stále mě nikdo neřeší. Díky.